business. Zkusil nastavit Twitch, víš. By mi tam ten blad běžel, jakože hraju fakt blada. Ale ona Twitch už nezná tuto hru, očividně. Tak, zkusil. No, to říkám píči, ale fakt blada. A stavu blada. Ještě není blad, tyjo, to je blad 2. Ještě tak minutku a zlopnu.
teda Blood 2, no. Tady je, ale to je ser. Kde je tady to? I need a key. Twitch se prostě zvládne. I live again. Štelu. Takže teďka můžu zapnout. Pátel se tam povedlo nastavit ta hra. Tak jo. Startuju znova. Když mu nadám alt-tab, tak mi to skočí tady do okna. Takže já to hnedka zapnu. Bum. Jdem. Na první epizodu. Tam. To střílí. Čiže počkám, až čas mi to na benátor. Tam jde obraz. Chceme napište do chatu, kdyby to nějak blblo, si to ještě vůbec nezajde. Tak si dáme s ní intro. Welcome my servants, my slaves. What is your bidding, master? Failed me. I disavow you all. What the? What? I've taken your love. Now I will take your life. Consider my power in a hollow grave. I live again. Přihláška. Takže. Tady by byla někde nějaký tajný ten, ale teďka si to bylo prostě nespomnu. Kde ono to tady bylo? Tady ne. Vedle. Super, to je. Tady. Tady je toho spousta tady. Duke, tady visí někde. To je ale další. V třetí epizodě spíš. Chce mozku. Ale doufám, že to máte zaplý zvuk, že ty zvuky jsou úplně. Geniální. Duck.
prosím vás, napište do chatu, kdyby tam byl nějaký problém s tím, no. To se nepovedlo. To se taky nepovedlo. Ty, volá jsem lama. Kšioši. Tak to jsem se ztrapil netka jako na začátku. Třeba srdce. Tak to jsem úplně hojzl. Ty vole, to je v prdě už. A, se očekal. Teď jsem se bral, ne? I need a key. Open for business. Hello, what's up, my girl?